Dámy a pánové, je mi ctí, že naším dalším hostem je pan profesor Jan Dvořáček. Pan profesor Jan Dvořáček, věhlasný český urolog, emeritní přednosta urologické kliniky a nedávno taky provedl malý servisní úkony na mě. Ale já jsem si všiml, to je nevýhoda urologů, s tím se nikdo moc nevytahuje, ano. Když byl u urologa, že jo? Každý říká, trošku mi kyčle, ten mi zachránil záda. A jakmile to tady jde na tuhle party, tak tam se dělá, že jsme všichni ready, jako. Ale udělal jste dobře, že jste to řekl, poněvadž spousta lidí by řeklo, ono už mu to dole taky koktá. A není to pravda. A to je nějaká taková doktorská jako povídačka veselá, jo? Ano. Ono mu to dole koktá. Taky mu to dole. Taky, jo, takhle. Máte zajímavý testing, ale na druhou stranu je pravda, že tak vy jste jistě tady, jak je všeobecně známo, dělal servisních úkonů na mnoho slavných lidech, ale vy neděláte jenom mužskou urologii, že jo? Vy máte i dětskou urologii. A druhá věc je, vlastně jste donedávna byl přednostou, kterou jste pak předal, slavný kliniky pana Hradce, který vlastně kdysi založil a stala se takovou koncepcí urologie v Česku, a myslím, že úspěšnou, ne? No určitě, my jsme vždycky, nebo určitě za profesora Hradce, my měli vedoucí postavení, nyní už se to trošičku vyrovnalo, ale pořád to vedoucí, nebo mezi ty nejlepší, určitě patříme. A co byste potřebovali, pane profesore? No tak... Dneska víte, že to není problém. Řeknete, co potřebujete, v televizi, do týdne to máte. My bychom třeba potřebovali operačního robota. Operačního robota? Ano. Proč? Nechce se vám operovat? Ne, to chce, ale chce se nám operovat lépe a daleko precizněji. Kolik stojí operační robot? No tak u nás stojí, nebo respektive já to řeknu takhle, v Americe stojí asi $1 000 000, $1,2 million, u nás asi 60 milionů. Korun? Ano. Čili... To znamená, že třikrát tolik. No jo, to víte. Musíme dělat reformy a... Snižujeme rozpočet, ovšem pak, když přijde robot, tak to je velký dělení. Ono to vypadá, jako, anebo pan ministr nedávno prohlásil, že jako robot patří k těm zbytným, ale já si myslím, že špičková pracoviště, jako jsme třeba my, anebo jiné kliniky univerzitní, by takovýto přístroj měli mít k dispozici. Pak těžko se třeba učí mediky a jenom jim to člověk vypráví nebo předvádí z DVD. No, to je pravda. A tady v Česku je taková určitá rarita, že Karlova univerzita, která jistě patří k těm nejslavnějším u nás, tak v těch nemocnicích Karlovy univerzity jsou 3 lékařské fakulty a ani na jedné robot není. No, abyste se v klidu věnovali hlavně učení a vyučování a případně si to ukazovali v učebnicích, jak vypadá robot. Přesně tak. Ale řekněte mi, teď to nedávno proběhla tady celá tahleta událost s doktorama, děkujeme, odcházím a tak dále. Jak jste se na to koukal vy? Mě zaujalo, že do toho mluvil kdekdo, to bylo první, co mě zaujalo, že vlastně do problematiky, která není jednoduchá, jak jsem si všiml, každý najednou tomu rozuměl. A jak jste na to koukal vy? Já jsem si myslel, že tohle je zábavný pořad a kauza taková spíš smutná. Že ono tak ona už vlastně skončila, ne? Naše zdravotnictví samozřejmě prodělává dlouhodobou krizi. My všichni, nebo ty, kteří se kolem toho točíme, tak víme, že zdravotnictví je problém na celém světě, to není jenom náš problém. Všem u nás se to tak nějak v poslední době vyhrotilo. My jsme převzali vlastně z té předlistopadové doby řadu takových neduhů. Například to, že je zdravotní péče zadarmo. My všichni víme, že všechno, co je zadarmo, tak si toho nevážíme nebo vážíme málo, lehce to zneužíváme. Jestliže nevíte, co vlastně ta péče stojí, tak asi to těžko můžete i odhadnout. Takovým dalším neduhem je to, že
vlastně povědomí lidí stále je, že za zdraví odpovídá stát nebo společnost, nikoliv jedinec. Jo, jo. Tak a podle toho se různí lidé chovají. Jo. Hmm. To máte kuřáky, máte alkoholiky, od nás teď dalším velkým problémem je obezita a stomatologové. No tak, ale vyjmenoval jste vlastně všechny teďko. Stomatologové by mohli taky hovořit o tom. Jak... No já vím, ale tak na druhou stranu, třeba teď, když byla tahle ta diskuze, tak některý z těch argumentů byly, že doktoři chtějí víc peněz. Já jsem slyšel sám na jednom rádiu, jak suverénně říkal ten novinář, nějaký americký specialista, že český doktoři to svádějí na to, že jsou přetažený, že toho mají hodně, tak chtějí víc peněz. A ta, protože to neznala, říkala, to každý doktor toho má hodně. Že? Ono je tady, víte, ono je tady takové klišé, které říká, že zdravotníci a konkrétně, já ten rád slyším to doktoři, protože doktorů je spousta. Že jo? No. Víte, co je to pudr? Pudr? To je posunovač u dráhy. Posunovač u dráhy, ale máme judry a ano, tak dále. Čili já radši používám ten, nebo radši slyším ten termín lékař. Lékaři. Takže dobře. Lékaři v Česku dělají spoustu věcí, které by dělat jednak neměli. No a úroveň české medicíny je určitě vysoká. A je vysoká hlavně proto, a to teď použiju slova našich představitelů, jak komory, tak i loku, že prostě my to doháníme levnou pracovní sílou. A to je jedna věc. A druhá věc je, že třeba platy lékařů se neustále jaksi zamlžují bez toho, že by se řeklo, že tam je každý, má každý ve službách měsíčně, dejme tomu 120 přesčasových hodin. No a teď vznikla právě ta zvláštní situace, že přišla do v platnost vyhláška Evropské unie pro evropské země, kdy prostě přesčasových hodin za rok je limit, myslím, že to je asi 140 nebo 150 hodin. No a tím se, jak se na to najelo, tak v Německu, v Rakousku a v dalších zemích najednou se ukázalo, že mají nedostatek lékařů. U nás jsme se s tím tak nějak moc nezabírali. No a to je právě vysvětlení toho, proč vlastně lékaři vystoupili v této vlastně pro z ekonomického pohledu v české složité situaci s těmito požadavky. Aha. Jak ono to je při té operaci? Já neznám operaci jenom ve filmu, tam hraje vždycky hudba, oni mají roušky, pak se na sebe podívají a podle pohledu poznám, jestli to přežil nebo ne. A nebo teda samozřejmě, když se člověk tam dostane, to naštěstí o tom neví, ale to, co vy si povídáte, tak to je nějaká taková vaše hantýrka jako chirurgická, nebo tak jak podívejte se, většinou se při těch operacích moc nemluví, ne. Ale jako když já jsem, vy jste to začínali, já jsem dělal dlouhou dobu dětskou urologii, tam, když jsme dělali rekonstrukční operace, které třeba trvaly 5 nebo 6 hodin, no tak prostě nezbylo nic jiného, když jsem viděl, že ta parta, s kterou jak si operuju, že nějak jako upadá, no tak jsem řekl třeba i nějaký vtip. Jo, prostě, aby jsme to... A on úplně proto... zbrocenej. Počkejte, ale vy když třeba 5 hodin operujete, ano. To už bych ležel vedle toho operovaného. Teď to soustředění je strašně vysilující. No to vám, to prostě ten čas tak letí, že si to ani neuvědomujete. Jako ani nemáte třeba pocit na to, že by někdy se teda taky mu stalo, že člověk musí si dojít na záchod, že jo. Ale my jsme třeba dělali 10-hodinové operace, tam jsme teda už nezbývalo nic jiného, než jsme to na chviličku přerušili, najedli jsme se a zase jsme pokračovali. To jste jedli přímo na sále. Jo, já bych si to malinko osol, že bych si dal ještě. No ale řekněte mi, pane profesore, to mě taky vždycky zajímalo. Chirurg, že jo, pro mě to je úplný království, vlastně něco, co si jenom představuji. Třeba dejme tomu, jsem si říkal, ráno, může se to stát, já vím, že u vás ne, ale dejme takovou fikci. Pohádáte se třeba s manželkou ráno a jdete na operaci. Co pak s manželkou? Projeví se to na té operaci? Ne, nemůže se to projevit. Ano, neříkejte. Já to, tajle, hele. Samý slepáky tady. Já si myslím, že samozřejmě, jako mě třeba se několikrát stalo, že když jsem jezdil MHD, že mi někdo třeba otrávil hnedka v tom, cestou. Ale jakmile
Podívejte se, to je, jakmile ta operace začne, tak já myslím, že člověk se přepne. Jako přepnete, nevíte nic, soustředíte se a je to prostě, to nejde jinak. A vy jste jako šikovnej vůbec na ruce? To nevím, jestli jsem šikovnej, ale... No tak po tolik jako, letech operací by se no, to mohl vědět. Dělal jsem plastický operace s operačním mikroskopem. Ne, já nemyslím, že jestli jste šikovnej na operaci, já myslím, jestli jste šikovnej takhle v soukromém ale životě. Tak dokážu ledacos udělat, ale že bych zase byl takový nějaký domácí kutil nebo to něco ne, takového. To ne, kromě toho, my jsme musíme opravdu chránit ruce, jo, aby se člověk neporanil nebo něco. Proto já si šetřím, kdybych někdy začal, abych je neměl zrasovat. Kdyby na to došlo. Ale co mě taky zaujalo, že vy jste vlastně, tak trošku dostal nařízený od tatínka, který pracoval u dráhy, že jo, ten byl pudr. Ne, nebyl. Ten byl výpravčí. On byl výpravčí, ale on chtěl, abyste byl lékař, jo? On chtěl, abych byl lékař, já jsem chtěl být strojvedoucí. A vy jste chtěl být strojvedoucí? Ano, ano. A jak se to stalo, že nakonec jste ho poslali? No, mě tatínek od malička vtloukal do hlavy, že budu nejenom doktorem, nebo lékařem, ano, ale chirurgem, takže paní učitelka, když jsme přišli do první třídy, se ptala, kdo bude, Dvořáček se přihlásil, řekl, že bude chirurgem. No a to už mi zůstalo. A vy jste byl poslušný dítě takhle? To byl, ale tatínek můj byl vážně nemocný během války a aha, lékaři mu zachránili život a on to v domě tak přenes takovou tu úctu, že já jsem potom už si ani nedovedl představit, že bych mohl dělat něco jiného. No ale k pláčkům jste se trošku vrátil. No ne? Vrátil na starý kolena, jsem si postavil model a občas pardon, jaký model? Jako... Železniční model. Ale sám jste to udělal? Ne. To jsem bohužel, to tak dobrý nejsem. Ale podívejme. Ale nechal jsem si ho, udělalo se to skoro rok a mám ho v jedné místnosti. A skoro rok? K nelibosti své rodiny, poněvadž většinou jezdím v noci, když oni spějí. Pane profesore, vy si jezdíte v noci. Já jezdím v noci. Čili vy přijdete ze špitálu a tidit a... A tam je, ono totiž dneska už ty mašinky mají zvuk, takže slyšíte brzdění, je to jo, prostě houkání, jo, hydrauliku. Ano, odstupte, ukončete nástup. A paní s váma pořád jako ne, jako dobrý, bydlí. dobrý. A to je... to je ale úctyhodná žena. No, je. Protože ona vlastně přijde domů a začne železniční kravál. Ne, ten, já většinou pracuju, se najím, potom pracuju, ano, a oni jdou spát a já si jdu jezdit a ruším je. No, jdu si jezdit, to znamená, uděláte si třeba taky nehodu? Nehodu omylem. Omylem, jo. Ono takový ty nehody, ono je to dneska tak sofistikovaný, že jako moc těch nehod ani nemůžete počkejte, udělat. Ale kolik vám tam toho jezdí? Jako? Tři na jednou. Tři soupravy na jednou. No. A to je přes jeden pokoj? Ono je to 40 metrů kolejí, no. Na pokoj to není, je to 2x3 metrů. A 40 metrů tunel, kolejí? 40 metrů kolejí. Tunely? Jo. Tunely, nádraží. Kopec, nádraží. Máte lidi na nádraží? Mám tam asi 50 figur. Tam je blbý, že se nehnou, že jo? No jo, nehnou. Všechno nehnou, jezdí jenom tyhle furt. Ale tak ona to má určitou asi taky reminiscenci pro vás na pana otce, ne? No, a určitě, na to dětství. Určitě. A já mám taky ještě štěstí, že se to domákli pacienti, takže mám třeba doma tři čepice červený, že jo? Mám jo, vy si sednete a... komplet no, to určitě, k tomu. To určitě. Čili vy po večeři, než si píšete vědecký práce. Ano. Do světových časopisů urologické. A pak řeknete, no je největší čas vyrazit. Čepici. Ano. A žena jenom řekne, pane bože, a potočí sám do stranu. Tak ona spí na druhé straně domu, takže to není tak jako, sice je to kousek, ale není to tak slyšet přes dvoje dveře, ale já to moc neslyším, oni občas na mě hudrujou. No tak dlouho jezdíte, než chcete lehnout? No tak hodinu. No, podle toho, jak mě on to je blbý, baví. Když usnete, tak se tam něco semele. To neusnu. Co nesmím usnout. To nesmí. Ne. Už tak se vyspíte při operaci ráno. No, profesor Jan Dvořáček.